Ivane, ty jsi takovej vlastně gestor nebo prapůvodce, který byl u všech možných zrodů a začátků komunitních služeb tady u nás. Jsem takový porodník, ano. No, takový porodník i Fokusu Praha. Určitě. Tak já bych celýho Fokusu, ne no, Praha. Celýho no, celýho Fokusu, no. No, no. Tak já bych se chtěl zeptat, jestli bys mohl něco říct, jak to tehdy vypadalo. A jak se to trošku jako vyvíjelo a kde vidíš ty největší změny od těch začátků po dnešek? Jak říkají Angličani, long story short, jo? Dlouhý příběh v krátkosti. Jako oni, když se koukám na ty kořeny, tak ty vlastně ještě sahají před ty devadesátky, kdy jsem pracoval ve výzkumáku, což je dneska NUC, Národní ústav, ale tenkrát se to jmenoval Výzkum ústav psychiatrický a sídlilo to na 19. a 23. A tam jsme se sešli docela jako fajn parta, jako mladých lidí, tam byl právě Ondřej Pěč, Vendula Probstová. A kdy jednak jsme všichni tenkrát byli tak jako nadšení psychoterapii jako nějakou alternativou k tomu jako hodně biologickému takovému zjednodušenému pohledu, který taky jako dominoval. A zároveň jsme byli, ať už náhodou nebo cíleně, vlastně na odděleních uzavřených s lidma s vážnou duševní chorobou, tam bylo takové oddělení na výzkumáku, a nějak jsme hledali nějaké možnosti, jak to ještě jinak udělat, takže v rámci tenkrát léčebny, já jsem pak měl na starosti jako rehabilitaci, to znamená jako spolupráci tenkrát s Cimickým, který měl na starosti rehabilitační pavilon, a měli jsme potom takový program, vlastně dneska se to jmenuje centrální terapie, a to bylo opravdu ještě jako v takových tuhých dobách, jako 85 nebo 6, jsme se snažili o něco, a to už samozřejmě existovaly denní stacionáře, asi dva po republice, na klinice a Martin Jarolímek, ale my jsme to snažili se něco dělat tý léčebně, tak to bylo takovýhle. A potom, myslím, že v nějakém třeba 88. jsme se spojili, že jak se jmenoval, to byl nějaký takový podnik svazu invalidů, který měli relativně výjimečný jako postavení v té době, že umožňovali lidem dělat třeba už programátorský práce doma a tak dále. A takže měli takový jako různý cesty na alternativy a s nimi jsme jako výzkumák dělali první vlastně takovouhle jako dílnu, což bylo v botanický zahradě Domeček, který možná ještě pamatuješ, že jo? Tak to bylo ještě jako za té tuhý době a začal tam s náma pracovat Luboš Krbec, který byl tam zaměstnaný jako sociální pracovník možná ještě jako třeba před tou sametovou revolucí. No a pak jakmile to bylo možné, tak jsme velmi rychle přemýšleli, jak teda využít tu změněnou politickou situaci. Založili jsme Fokus v 90. v březnu, nebo něco takového předpokládám. A to byla opravdu jako partička pár lidí a pamatuju, jak jsme to vymýšleli při noční službě a přemýšleli jsme, jak se to bude jmenovat a nějak jsme vymýšleli ten Fokus. Tak to byla takováhle jako rychlá věc s tou energií a dobou, která to přinášela. Některý lidi prostě dělali biznis, my jsme dělali tohle, jsme do toho dali tu energii a to bylo teda, jako potom jsme pracovali 18 hodin denně, protože vlastně ta doba to umožňovala a lidi byli nastavení, najednou se objevovaly možnosti, které nebyly, včetně třeba prostorových, protože se rušily jesle, takže vlastně, když se koukneme, tak všechny ty Fokusy zpočátku vznikaly v jeslích, které se uvolňovaly, tak stejně teda pražský Fokus, tak pamatuju, jak jsme tam přišli, byly tam spousty malých záchůdků a malých slavníčků a my jsme od toho nějak neměli ani klíče od branky, jako jo. Tak jsme tam lezli, nebo měli jsme od branky, to je v Dolákovce, jo. Měli jsme od branky a neměli jsme nějak, od něčeho jsme neměli nějaký klíče, ale lezli jsme tam nějakým oknem, ačkoliv už jsme to měli jako v pronájmu, někdo volal z těch paneláků, jak tak všichni byli zvyklí z totáče všechny šmírovat, tak někdo šmíroval, zavolali policajty, kteří taky neměli ty klíče od branky, tak lezli takhle přes ten plot a ptali se, co tam děláme. My jsme seděli na těch slavničkách mezi těma záchůdkama, řekli, my tady zakládáme Fokus. Řekl, co to je? No to je taková nová služba. Aha, no. A odešli to, jo.
No, tak to byly teda jako opravdu jako, jako dobrodružné doby, kdy vůbec vlastně ty nestátní organizace neexistovaly 50 let, jo, takže nikdo nevěděl, jak to řídit, jak to financovat. Na, na ministerstvu zdravotnictví vzniklo celku najednou luxusní možnost, a mám pocit, že to bylo třeba 8 milionů, což na tehdejší doby bylo obrovský peníze, které nám pomohly jako se rozjet, ale vůbec jsme nevěděli, jak dělat faktury, tak jsme měli nějakého inženýra Rulfa, který takhle jako lidi s náma, uživatele, tak to, to mělo úžasnou atmosféru. Samozřejmě z dnešní doby si člověk říká, že to bylo jako hrozně naivně, tak, ale myslím, že spousty věcí se dobře založilo, dobře tam vznikly, některé možná bohužel jako pak z toho třeba vyprchali, protože tam byla taková nějaká pospolitost, taková komunitní atmosféra, společně i s těma, dneska říkáme uživatelema, jsme se snažili vymýšlet, co dál a tak dále. A jak říkám, pak jsme jezdili po republice, kdy přes právě ty kontakty psychoterapeutické, přes ten SUR, s Karel Balrubeš, to byla vlastně trénink skupinové psychoterapie, takový jako nejrozšířenější, krom jako analytických skupin za Komančů, nejrozšířenější poloilegální, kvazi ilegální způsob vzdělávání psychoterapie, a ten měl jak nějaký charakter zvláštní, a z toho vlastně ta původní parta, která z Libra, Honza Stuchlík a všichni to, ty, kteří stáli na začátku v těch regionech, tak vlastně jsme je znali z těch víc cviků, jo? Tak to byla takováhle skupina. Takže vlastně během dvou let vzniklo kolik 5-6 fokusů a skoro každý dva měsíce vznikla jakoby nová služba. No, tak tenkrát jsme to viděli nějak, myslím, že jsme trošku jako byli volení tomu psychoterapii, tak jsme to dělali v takovém jako psychoterapeutickém duchu. To je bezesporu třeba věc, která se velmi posunula, že už taky jsme budovali ty dílny a myslím, že to, a taky ta společnost se změnila samozřejmě. To jako nebudovat bubliny, ale vytvářet nějakou síť nebo podporu tak, aby vlastně kdokoliv i s vážnou duševní chorobou v nějaký krizi jako nevypadl z toho běžného a mohl být v tom běžný práci, běžným bydlení a tak dále. Tak v té době jsme to měli trošku jako, že je to něco mezi, taky si tomu říkali, semimorální zařízení, to je jako něco mezi, jo, mezi teda jako, tak to bylo vnímané jako ambulancí a těma zdma těch léčeben. Tak to si myslím, když se ptáš na to, co se posunulo, tak tohle se určitě posunulo velmi, ale tenkrát to mělo nějakou hlavu a patu, jak to vždycky bývá, jako člověk musí nějak si něčím projít. No a samozřejmě, ještě možná důležitý říct, že co se vlastně teďka mění, ten původní záměr, protože my jsme to dělali vlastně ve spolupráci s tím výzkumným, s tím psychiatrickým, kde jsme ještě dlouho potom byli jako zaměstnaný, ale zároveň jsme dělali teda pro ten fokus, a ten dálkovka zpočátku byla vlastně taky ve spolupráci s tím výzkumákem, a měli jsme tu představu nějak propojit ty dva světy, což se teda posléz ukázalo jako velmi obtížný, že ten psychiatrický svět na to nebyl připravený, nejmenovaný pan prostě primář náš, který myslím, že se docela snažil, ale byl takový klasický psychiatr v takovým tom jako hodně jaksi biologicky zaměřeným pohledu na problém i dominanci jaksi toho lékařského pohledu v tom celém, tak ten přišel, že bude dělat v Dolákovce, bude dělat vizitu. A to najednou bylo, jo, teďka my jsme mu chtěli vyhovět a nikdo nevěděl, jak to má udělat, jo. A teďka ještě ty lidi, kteří tam byli, protože to bylo taková jako spolubytí, lidi tam chodili, vařili jsme společně, a dneska tomu říkáme denní stacionář, tenka to bylo prostě takový místo, kde se nějak bylo společně, i jsme vlastně chodili za těma lidma domů, takže teďka to, co už tak formalizujeme, to tam nějak bylo od začátku přirozeně. A takže někdo běžel, tam ještě byla kuchyň, že jo, původně, jak někdo běžel do kuchyně sehnat mě a ještě možná Ondřejovi bílej plášť, aby jako jsme tam chodili normálně oblečený, což třeba i proto zdravotnický, a do dneška je furt jako nepřijatelný, že jo, takže to bylo, no tak
to bylo vidět, že to jsou nějaký dva světy, které spolu obtížně můžou komunikovat, a myslím, že v nějaký době dokonce se to docela jako rozevřely ty nůžky a tyhle ty jakoby komunitní služby a ty nemocniční buď spolu nemluvili, nebo spolu nemluvili moc hezky. Tak to si myslím teďka postupně vlastně jako mění po 30 letech i tímhle, co dneska teda tady formálně otevíráme tady ten podskalský tým, že vlastně v těch týmech teda jak ty zdravotníci, tak ty pracovníci sociální jsou pod jednou, i když třeba zaměstnaný různýma subjektama, což není případ tady, ale pod jednou střechou a vlastně tou konkrétní pomocí je jasně jako vidět, co je zapotřebí a jak ty třeba různý pohledy jsou užitečný, když spolu nesoupeřejí, ale hledají to silný a pozitivní a můžou společně jako vytvářet nějaký prostor pro to, aby si každý ten, který je potřebný, mohl najít svoji cestu, nebyl manipulovaný, nebyl převálcovaný nějakou představou, ale zároveň měl podporu, kterou potřebuje. Tak to určitě trvalo 30 let, než jsme se k tomu dostali, ale myslím, že jsme někde, kde už se za to nemusíme stydět. Zrovna minulý týden tady bylo, respektive v Hradci Královým, nějaký lidi Syrská, kde dělají opravdu dobrou službu a jako říkali, no ale tohle už je hezký, tohle moc hezký a to dokonce možná vlastně nás hodně zajímá a třeba právě to nastavení asi tomu, kdy používáme ty slova recovery a tak dále, ale který můžou být vyprázdněný, ale myslím, že řada těch lidí společně s těma, o kterých se starají, vytvářejí něco, co vyprázdněný. Tento slovo, ten obsah toho slova vyprázdněný není. Tak to bez zesporu se myslím jako strašně změnilo, a změnilo se to, že myšlenky, za který já a řada lidí, ale myslím, že jsem si to odskákal dost jako nejvíc, to znamená jako 30 let tady říkám, nebo říkáme, jak se ten systém má změnit a že prostě tím nechceme říct, že ty lidi v léčebnách nebo v ambulancích jako dělají špatnou práci, ale dělají na špatném místě, ve špatném autu, abych tak řekl. Tak za to jsme dostali dost za uši, ale teďka tyhle ty věci už jsou přijatý dokonce v rámci akčního národního plánu legalizovaný, takže už jako to není, samozřejmě řada lidí to stále jako není schopná schroustat a je to obtížně jako třeba představitelný pro některé lidi, ale můžem říct, že zůstalo mainstreamem a myslím si, že tak jsme se aspoň v této oblasti, doufám, že dostáváme do teda civilizované části Evropy, protože to si myslím, že taky nějak jako o tom je. A tak to jsem rád, že jsem se toho dožil. Že to nějak, a to samozřejmě bude trvat nějak, se to čeká nás teďka jako spousty jako věcí, o kterých jsme když si jenom tak povídali a teďka je reálně musíme řešit, jak vlastně postupně přesouvat ty zdroje v léčebnách, jestli to je uživitelný, jak co s těma budovama, jak to tvořit. No prostě je spousty, jako se otevřela Pantořina skřínka, ale zaplať pánbu za to, že se otevřela a doufujeme, že se nám podaří ty jednotlivé věci nějak rozumně, ne narychlo a zase ne strašně pomalu vyndávat. Přeskupovat. No, tak to je, myslím, to je úžasná doba, to ona to byla celá doba úžasná, ale myslím si, že tak jako ta energie té sametové revoluce vydržela tak 10 let, to znamená do toho tak jako 2000 a pak to myslím bylo docela takový nějaký těžký, uspalý, moc se věci neděly a myslím, že teďka zase tak těch posledních zhruba 10 let se to postupně nabývá i díky prostě tomu, že se tato služba stává i oficiálně evropským, já nevím, třeba jako vlastně mainstreamem, protože ty strukturální fondy jasně říkají, že můžou být použity jenom na rozvoj vlastně komunitních služeb a ne teda jakoby klasických léčeben, že jo, to taky hodně pomohlo, protože bez asi této regulace, ke který jsem taky měl možnost trošku přispět v Bruselu, když jsem tam dělal asi 3 roky jako lobbystu, tak
to by jinak asi ty peníze, tak jak to bylo vidět v norských fondech, by z velké části zmizely v podstatě nenasytných střechách a zdech těch psychiatrických léčeben, protože to jsou prostě 3000 nebo kolik budov, které prostě jsou budulínkové, nenasytné a přitom by se vlastně zase tak moc nezměnilo. No tak to naštěstí i tohle už ta Evropa takhle jako bere tu zodpovědnost, a takže jsme vlastně ve velmi náročným, ale zároveň luxusním období. Jo, že jako myšlenka přijetá, peníze jsou, nastavenost vlády je, nastavenost pojišťovny je, nastavenost krajů je, takže to jsme si myslím nemysleli, že to takhle jako dobře dopadne. I když v těch 90. jsme si mysleli, že to bude rychlejš. No. Pamatuju, že jsme psali nějaký na ministerstvu, já jsem tam dělal jakoby poradce, takže jsme dělali nějaký plán v rámci zdraví, já nevím co, teďka jsem to nedávno viděl, tak tam byla představa, že v roku 2017 už vlastně budeme mít minimum vlastně kapacit těch velkých jako lidojemech v těch velkých léčebnách a maximum kapacit vlastně v těch komunitních službách, tak když jsme tenkrát si mysleli, že už ten proces bude hotový, tak vlastně v té době, to znamená těch 17, teprve ten proces jakoby začínáme. I když nezačínáme ho z nuly, jo? To je jako chci podotknout, že bez těch všech aktivit spousty lidí, kteří už tomu třeba nejsou, ale odpracovali velký kus práce. A hlavně i těch uživatelů, kteří tím přišli, prošli a taky tvořili tu kulturu, tak bez těch by to prostě nebylo. No a to jsou už prostě desítky tisíc lidí, kteří se na tom nějak podíleli, takže to je už, že už je to taky jakoby, řekněme třeba hnutí, jo? Že to není jenom izolovaná věc pár nějakých jako...